Pěkný večer, vážení a milí posluchači. Ze studia Kladno se vám hlásí v pořadu Hovory pod lampou Soňa Zikmundová a vedle mě sedí, jako vždy, Martin Dukát. Martine, prosím. Hezký večer. Dneska jsou hovory s Janou Hruškovou, takže já volám Janičku. Jani, slyšíš nás? Ahoj, dobrý večer z České Skalice, dobrý večer všichni. Takže jak jste slyšeli, jsme kompletní a můžeme pomalinku začít věnovat se tématům, které rezonují ze společností a které se nás všech dotýkají, protože prostě v této době žijeme. Každý má na to nějaký svůj pohled vzhledem k tomu, co všechno zažil, co má za sebou a jaká má srovnání s dobou předchozí a s dobou současnou. Takže každý se můžeme na ty současné problémy dívat trochu jinak, ale myslím, že na vlasteneckém rádiu se na ty problémy díváme všichni podobně. Co ty myslíš, Jani, jaký je rozdíl v pohledu na současné problémy očima mladších generací a pak teda i těch starších? Já musím říct, že vlastně té mladé generaci skoro nerozumím, protože my, když jsme byli mladí, tak jsme proti tomu, co tady bylo, proti té diktatuře, jak se teďka říká, tak jsme všichni proti tomu brojili a byli jsme jako prostě všichni proti, dá se říct. Jo. A jak umělci, tak i prostě skoro každý. Ale teď oni kolaborují s tím režimem, ti mladí, v podstatě podporují strašlivý režim, který se mi zdá mnohem, mnohem horší, než jsme ho zažívali my, protože my jsme věděli, kde kdo stojí, co se může říct, co se nemůže říct, ale dnes tě prostě zavřou, nebo tě udá, trestní oznámení na tebe udá, například to, jak jsem teďka četla, že nějaký mladý muž byl teďka odsouzen. Na půl roku odsouzen, teda 30 s podmínkou jenom, ale s pokutou. Udali ho pravděpodobně, s pokutou, ano, 12 tisíc musel platit nebo co, ale že ho udal dokonce někdo, pravděpodobně teda, jestli je to teda on, z té strany pro, nebo ty, takže ne. Nevíš, kdo tě udá. To byl někdo jiný, jo? To už je delší doba, jo, on to už je byl. Starší, dobře. To už je starší věc. Ale že teďka nově, oni se neštítí ničeho, a to jsou jakoby na straně lidu, udat někoho, kdo si to tamto Zetko měl, nebo já nevím, ano. Nebo z Blajku, nebo Zetko. Prostě úplně mě to, Zetko, mně to přijde strašně tahle ta doba brutální, takhle, tohle to nebylo, my jsme měli sociální jistoty, my jsme nebyli takový ty veliký rozdíly mezi tím chudej a bohatý, teďka jsou, tady přibývá mnoho těch opravdu miliardářů pravděpodobně i, nebo milionářů, ale už dokonce teda miliardářů a na druhé straně přibývá těch, kdo mají vysoko do žlabu a jsou to rodiny s dětmi a pak nakonec řeknou, měli jste si líp učit a takovýhle tyhle keci. Keci úplně blbý. A tohle dřív nebylo, prostě tady se preferovala rodina, to byl základ a těmhle těm lidem, to jsou většinou lidi, kteří žádné děti nemají, anebo když, tak já nevím, prostě je to, já týhletý době přestávám rozumět a těm mladým úplně, protože mě nedochází, já si to neumím představit, že jim nedochází. Co se to vlastně v tom celém světě děje? Je to úplně jako do očí bijící a oni to neustále nechápou. Já teďka vysílám na YouTube, jenom krátce ještě. Já vysílám na YouTube a oni tam pořád chodí a ptají se mě takový nesmyslný otázky, že si říkáš, tak kde žijete? V kterém státě žijete? Žijete v Československu nebo v Česku? Nebo kde ty lidi bydlej, nebo chápeš mě? Ano. Já jsem úplně skoro zoufalá, můžu ti říct. Oni vlastně mají přerušenou takovou kontinuitu se svými předky.
Jo, oni se cítí být něčím lepším, protože v podstatě nejsou ničím. A takhle, já bych ještě jenom zmínila ty divadla, o kterých jsi mluvila, že tak dřív, když jsme tedy ještě před tou hadrovou revolucí chodili do divadla, tak vlastně tam všichni si velice dobře rozuměli. Takové ty různé narážky, naraži a tak dále, že jo, a to vždycky obecenstvo vybuchlo. No, v podstatě i herci se kolikrát neudrželi a smáli se, no prostě bylo to velmi vtipné a všichni byli na jedné takové jako notě. Ale ano, například Cimrmani, ty byli hodně známí. Jasně, třeba, víš, ano. Ale teď naopak ten svěrák je úplně prorežimní. No, já to nechápu, ale taková... Jani, já jsem tam chtěla říct jednu takovou věc, která mě zaujala, protože teď, když jdeš do divadla, tak opět si dělají legraci herci a mnohdy se smějí i diváci, mnohdy ne, ale oni si dělají legraci z toho samého, jako si dělali před tou revolucí, jako kdyby teďka tady 30 let byli u moci komunisti. To mně přijde, že vlastně pořád si dělají legraci, takové narážky a takový, jo, proti režimu, který už tady 30 let není. To je asi jediný, z čeho si můžou dělat teda ještě legraci, nebo já nevím, já tomu nerozumím. Jo. A ti mladí někteří jim to žerou pořád. Já jenom, jestli já můžu k tomu... Já jsem dlouho v divadle nebyla, takže mě a mě ti mladí herci nezajímají, vůbec mě nezajímá tahle ta sorta lidí, od Vondráčkový po, já nevím, všech tyhle ty jména vůbec, protože oni jsou tak odtržení od svých diváků. Oni jim dávají jenom to své umění, ale to je málo, to prostě nestačí. Hmm. Oni jim nedávají nějakou soudržnost. To i ten Karel Gott prostě třeba řekl, jak ho 2 dny dostávali z těch sutin, ano, když Američané vybombardovali Plzeň, a mluvil o těch iluminátech a prostě ten se snažil trošičku, ale jinak neslyšíš, mimo vyskočila, nebo on se mi nevyskočil? Ne. Ivan vyskočil, no. Taky vyskočil. U nás tady byl, taky tady byl, myslím, dvakrát. Tak ten jezdí všude, teďka byl pravděpodobně s komunistama, jezdí všude a ano. To je jedinej. Potom Obermajerová něco řekla o komunistech, že jako tohle, jo. A jinak je ticho. A Čáková podpořila Volného. A jinak jsou všichni ticho, držejí huby a mě ti to tak drásá srdce. Protože jak ten, já jsem teďka kousek slyšela toho Ivana Vyskočila, on řekl prostě, už mě televize nechce, nikde mě nechtějí. A já jsem dopadla úplně stejně. No jasně. Jasně tak. No to je tak, jako kdyby dřív za těch komunistů, že jo, tak taky jako bylo zakázáno poslouchat Laxenberg a já nevím, co všechno, jo. A tak to je v podstatě úplně stejná situace, se to obrátilo o 180 stupňů, represe jsou úplně stejný, jako když dřív někdo vychválil Ameriku nebo tak dále, tak už to byl agent, že jo. Oni teda tady mimochodem i ty agenti byli taky, jo, protože každá společnost si hlídá, že jako to jako, a diverze tady byla taky, to já si pamatuju, teď jak pořád něco někde hoří, tak v těch 50. letech to opravdu neustále byly takovýhle ataky, hořely seníky, jo, to jako to žhářství, to jako velice v té době kvetlo. No a teď, když se podíváme na Pravčickou skálu, tak možná, že jsme na tom zase úplně stejně, protože tam opět začalo hořet. Zase. Ale však Petr Novák konkrétně, že jo, jsem s ním pracovala jeden čas, tak když byl Husák, když se upálil Jan Palach, ano. Tak on na Bratislavské lyře prohlásil, že si váží víc Jana Palacha, než tenkrát Husáka. A samozřejmě nemohl zpívat. A takovýhle frajeři, ale teďka neřekne nikdo nic. Já bych prostě jenom k tomu dodal, Jano, okrádá. Já bych k tomu dodal jednu věc. Samozřejmě, že spoustě hercům se zalíbil, že ten vyšší životní standard, který vlastně měli a mají. A také spousta těch lidí, kteří třeba byli, já nevím, artisti a podobně a znali třeba ty komunistické represe, tak oni vlastně si nechtějí připustit, že už je to zase
Že už je to, že už je to zase, že oni vlastně se tváří, že de facto tu totalitu už v 89. porazili a teďka už vlastně máme jenom tu svobodu. Cituju Lenku Procházkovou, která má takové spoustu přátel, kteří vlastně před rokem 89 tak jako kritizovali režim a bojovali a teďka vlastně chtějí být už mít ten klídek a pohodu. A je jasné samozřejmě, že spousta takových i těch, bych řekl třeba mladších lidí kolem 50, když třeba jsou v uměleckém prostředí, víme asi o koho se jedná, no tak prostě přičichnou. Ono je to tak hezké, když se po tom představení udělá nějaká ta party a jako všichni tak jako jsme družní a nějaký ty kšeftíky, něco si koupíme. No tak samozřejmě, že pak se ztrácí ta realita s obyčejnýma lidma. Ten dotyčný nesveduje, co kdo řekl před, já nevím, 3-4 letama a co říká teďka. No tak se mu to zdá samozřejmě v pořádku. A jednak je tam taky určitý takový ten strach, že kdyby náhodou se třeba vymkl, jo, by začal přemýšlet, tak vlastně, že už by ho oni nechtěli. Já bych ještě teďka vzpomněl si na, protože u pana Lukavce byl pan starosta Řeporyjí a tam známe ty jeho řečičky a takovýhle, ale já jsem vlastně zjistil, že on v jednu chvíli, on to, co vlastně razí a to, co říká, on ani té oficiální ideologii vlastně jakoby vevnitř nevěří. On to říká jenom proto, že z toho má, jo? Ale možná, že tam někde uvnitř skutečně on tím opovrhuje. To je jako když farář prostě káže o Bohu a nevěří v Boha, jo? Takhle mi to přišlo. Já ho, jde to sraz. Prostě mně to přijde od těch herců strašně podlý, protože ano. Herci jsou platí 100% státem. Buď to mají dotace, divadla, anebo lidi si koupí lístky na koncert. Prostě umělci jsou 100% placeni státem, takže by měli těm lidem odevzdávat nejenom jako nějakou zábavu plitkou, ale i by měli dát nějakou morálku, ukázat něco morálního, co v nich je, ale v nich pravděpodobně žádná morálka nebo láska k vlasti nebo nějaké empatie nejsou a mě ti to leze na nervy. No. Tam ještě, já bych k tomu dodal, já jsem tady taky zažil, nebudu říkat kde a kdy, ale zažili jsme mladé herce, kteří vlastně hráli takové ty staré hry, že jo, Tři mušketýři a tak dále a oni samozřejmě se politicky nevyjadřují, ale když jsme si potom sedli, tak najednou prostě ta herečka řekla, teď mi máte pravdu, ale my máme prostě strach to říkat. Takže to samozřejmě není úplně ideální, ale aspoň to. Ale horší je, když prostě ty lidi prostě nejenom, že prostě to hrajou to, co prostě musí, ale oni si to myslí, tak jako tam je to opravdu problém. No, tak já jsem jenom se chtěla, protože ty jsi zmiňovala Gustava Husáka a rok 69, ale v té době Gustav Husák nebyl prezidentem, to byl Nebo to řekl možná Svoboda. Ten Petr Novák o někom jiným, nebo o já nevím. On byl premiérem, on byl v té době premiérem, ale on se stal tím premiérem a teď já fakt nejsem si úplně přesně jistá, jestli to bylo v lednu nebo v únoru 1969 a myslím si dokonce, že to bylo až poté, co teda Palach spáchal tu sebevraždu upálením, tak že to nějak následovalo tady po tom aktu. Ta doba byla opravdu špatná, byla strašně smutná. Lidé měli možná jiné starosti, než mají teďka, protože v té době prostě měli určité jistoty, měli jistotu zaměstnání a tak přece jenom jako ty... Víš co, ty palby zabity a tak to nebyly tak vysoký, jo? Víš, co ještě tady bylo? Byla tady láska k vlasti, ať byla jakákoliv, ať byl režim jakýkoliv. Lidi byli hrdí, že jsou Češi, lidi měli rádi svoji vlast, ale teď, jak se otevřely ty hranice, jak je to všechno takový globální, tak oni prohlašují, já se stydím, že jsem Čech. A já nejsem Čech, já jsem Evropan. Ano, a takovýhle prostě žblemty a pravděpodobně hodně je ta rodina nahlodaná a tam to začíná, protože vlastně, když není ta rodina soudržná, jako říká sama matka, svobodná matka, to je taky velice špatný trend.
A je fakt, takže ten národ... Že ty ano, děti jsou teďka znejistěný tím, že se rozpadá rodina, a i když mají třeba, co se týká zabezpečení, jo, tak mají... No, nevím, dost hraček mobil, a peněz a má mobil a tak dále. A tady ty statky, ale chybí jim taková ta jistota, to zázemí, ten klid pro to, aby se mohli učit a tak dále. V podstatě jsou vydaný na pospas těm různým tomu přetahování rodičů. A i když se ty rodiče dohodnou, tak prostě stejně nemají takové klidné zázemí. A já myslím, že tohle to mi může potvrdit prostě každý, kdo to zažil, jo, že je a to... A víš, co je taky ještě... No je to horší prostě. Protože rodiče dávají dětem absolutní takovou svobodu a myslí si, že to pro děti je dobře. Naopak je dobře pro svobodu. Všechny, ať jsou to dospělí, ne jako dělat, že si může prostě v krámě začít vyskakovat nebo ve škole na učitelku si může vyskakovat. Ne, takovouhle svobodu myslím já, jo? Že jim dávají, že prostě ty děti si můžou dělat, co chtějí. Ať je to školka, ať je to škola. A to je právě ten problém, protože děti potřebují mantinely. No, lidé jistě. Potřebují mantinely. My jsme společnost, sice každý je individuum, ale dohromady jsme nějaká společnost a my se musíme každý chovat tak, abychom neubližovali někomu jinému. Ale když prostě přijdeš do školy a můžeš si tam skákat učitelce po hlavě a ještě přijde tam rodič a tu učitelku seřve, tak prostě to je strašně špatný tohle, co se tady určitě. Děje. Takže já ty učitele velice lituju, že v této době musí učit, protože v zásadě, když máte dva měsíce prázdnin, co ještě vlastně chcete, ale to musí být tak psychicky vytěžující, protože ne, že jenom učíš děti, ale ty bojuješ s těma rodičema. No jasně, protože tady v té době se nectí autority a doma se baví o učitelích jako velmi nevybíravými výrazy, častují pedagogy, který učí jejich děti, těch rodičů. Žádný respekt. Nic, no přesně vůbec. Tak, jo. A co se týká té svobody, tak já si myslím, že my jsme jako děti měli mnohem víc svobody, s tím, že jsme teda měli taky zároveň mnohem víc zodpovědnosti, že jsme se učili té zodpovědnosti. Respekt. I tím, že jsme měli ten respekt. No jistě, ale rozumíš, jo, když máš svobodu a můžeš jít, tak máš taky zodpovědnost, že musíš si ohlídat, kdy se vrátíš, co můžeš a co nemůžeš dělat. Jo. Takže my jsme se učili takové zodpovědnosti za svoje činy. A tady, a samozřejmě, my jsme prostě i také dřív dospívali a chtěli jsme se osamostatnit a chtěli jsme prostě dokázat, že se o sebe postaráme už jako dospělí a zakládali jsme rodiny a začali jsme bydlet samostatně. Kdežto teďka jsou ti mladí, ano, mají horší startovací možnosti začít žít tím dospělým způsobem. Takže jsme zpět. Vážení posluchači, ano, Martin vám to řekne, došlo k technické závadě. Takže jsme zpět. Ano, ta závada nebyla na vašem přijímači. Takže... Jak dlouho jsme nebyli online? To nevím, uvidíme na záznamu. Každopádně se nedá nic dělat, nicméně jsme se poctivě vrátili, takže závada je upravená. A budeme poctivě dále. Tak já bych ještě možná se vrátila k tomu Gustavovi Husákovi. Jenom abychom třeba by nebylo od věci, kdyby někdo zavolal, když jsme přestali. To je dobrý nápad. Ano. Já to jenom dořeknu. Tam číslo. Já jenom dořeknu, kdy Gustav Husák se stal premiérem. Bylo to v dubnu 1969. Tak abychom jenom věděli tu posloupnost, jo, kdy Palach se upálil v lednu toho roku, začátkem roku, že jo,
a ten Gustav teda tam nastoupil v tom 69. roce a pak teda to začalo být tento utáh, jo, hodně, jo, takže pak už se člověk nedostal přes hranice a no prostě jsme se dostali do té správné situace, která možná svým způsobem se podobá tomu, co tady máme, akorát ta arogance je teďka tak vyzývavá. Předtím přece jenom tam byla slušnost, nějaká slušnost chování, vyjadřování, ale to, co se děje teďka, to je naprosté opovrhování lidmi a to je docela dost odstrašující. Tak já ještě jenom to zkrátím, já jsem tady měl takovou řeč, ale říkám jednu věc. Je tu spousta věcí, které jsme vlastně za komunistů kritizovali a najednou jsme se dostali do bodu, že jsme se vrátili nejenom zpátky, ale posunuli jsme se ještě dozadu, takže vlastně dnešní režim je ve spousta věcech horší. Jani, určitě si pamatuješ na chartu 77. My jsme udělali takový retro pořad, je to už nějaký rok zpátky a bylo to velice zajímavé a vlastně jsme probírali jednotlivý body, jednotlivý ty prohlášení té charty 77 a opět bychom se všichni po to podepsali, tak jako tehdy, protože jsme, no? Ano, protože ta nesvoboda, která tady je, ty represe v zaměstnání, že jo, tak dále, kdo jako měl nějaký jiný smýšlení, byl potrestán, no tady se s člověkem vůbec nepářou. A to ještě v té době byly přece jenom ROH odbory. No podívej se na odbory, jak se chovají. A teď Středula, který v prezidentské volbě dá hlas, teda respektive vyzve elektorát svých voličů, aby podpořili Nerudovou, tak mi řekni, globalistku samozřejmě, která podváděla na škole. Tak takovýhle panák, jo, podle mě je to akorát panák, žába na prameni, která tam nemá co dělat, protože to jsou všechno takové figury do dobrýho počasí. Ale my nemáme dobrý počasí. My, ty politici, kteří tady jsou, ty prostě nic neumějí. Podívej se na Černochovou. Proč byla zvolená Černochová na ministerstvo obrany? No, aby to všechno podělala. Všechno, aby všechno prostě díky tomu, že to je naprosto v tom oboru nevzdělaná ženská, která nemá žádné zkušenosti a která teda svojí inteligencí je tím, co jsme měli možnost u ní vidět, no tak to člověka úplně to zarazí, protože se říká, Ježišmarja, takový tele tam, jo, nehledě na to, ty její emoce, to je další věc. Tak tohleto tam sedí na ministerstvu obrany, protože já nemám... Ale ona teďka jela do Ameriky. Ano, no, protože tady máme smlouvu, že jo, z USA, no. Jo, to je taková ta smlouva o pomoci, kterou my známe. Ona je taková pragovačka, bych řekla. Jo? Tam je zajímavá ta věc, že když byl vlastně odsun těch sovětských vojáků, tak je to na YouTube, tak už se říkalo, že už tady nebudou žádné cizí vojska. A najednou tu máme zase opět spřátelené vojska. No ale taky opět je řečeno, že tady nebudou jako na jeden furt, že tady budou vlastně dočasně, takže my tady budeme mít opět další vojáky dočasně, jo, protože ty tady nebudou trvalé. Ono k tomu, aby tady něco bylo trvalé, tak to musí odsouhlasit sněmovna, i když ta sněmovna má, jak říkají, tak koalice má 108 hlasů, jo, taky prostě díky tomu, že voličům nedocvakují, co by vůbec, jaká hrůza by tady mohla být, jo, tak my vždycky apelujeme na všechny, ano, my jsme se dostali tady do toho průseru, taky prostě všem, kteří volí svými emocemi a nikoliv rozumem, jo, podívej se, ten rozum u té pěti koalice, protože to je, co to je, nesouradují, to je pěti strany. Ale jsou vypočítaný, no. Oni jsou vypočítaví. To ano, to přesně, a to je spojuje. Jo, to je spojilo. Ano. A ty vlastence, co má spojovat? Jo? Srdce, to je hezký. No. Ale to, bohužel, to ty, rozum ty emoce, ty jsou tak
labilní. Jo, no, to zahoří, vidíš, jako zahoříš pro jednoho, za chvíli zahoříš pro druhýho. Vždycky už musí člověk počítat s tím, že bude zklamaný, to jako to v každém případě. A průběhem času, jak my vidíme ten vývoj, já nevím, od roku 2013, jak to sledujeme, tak opravdu to jsou takové vlny emoce nahoru, dolů, že spadne to a tak budeme milovat někoho jiného. A takhle to chodí a půjde to, dokud nepřijde jeden člověk, který řekne, helejte, když se dáte dohromady, všichni na tom vyděláte. Dejte stranou svoje ego, vyděláte na tom. No a teď je otázka, jo, jestli takovýhle diplomat, který to dokáže, tak jestli tady je. My víme o jednom, to je Karel Janko, který se pokoušel přesně tohleto udělat spolu s Jaroslavem Baštou. To bylo ještě před volbama, jo, kdy se snažil, aby ty strany šly k sobě, aby si našly cestu a aby měli jednu kandidátku. Protože stejně ta jedna pidi strana, a ne i třeba pidi strana, ale i třeba SPD došáhne na 20 poslanců, ale nedosáhne navíc nikdy, protože už nemá ty hlasy. A kdyby se ty strany daly dohromady, tak by, a udělali to, co udělala pětikoalice, tak si myslím, že by byla tady šance, pokud už nebude schválené korespondenční hlasování, které se dá lehce sfalšovat. Víme, že se třeba v Rakousku konaly další volby, protože to bylo podvodné to hlasování. No, tak pak by člověk musel třeba udělat takovou věc, chovat se úplně v tom zahraničí stejně jako ty, ale oni mají, ta druhá strana, vždycky víc peněz a víc možností, jo, než vlastenci a ano, to zlo. To zlo je tam. Jo. Já musím teďka vstoupit do takových těch vod těch vlastenců, aby jsme nemluvili vždycky jenom o těch dvou stranách. Já jsem teda, protože takovým jakoby pidi lídrem po SPD a Trikolóře se tak jako vždycky stavila ta paní Vítová, že oni měli těch nejvíc hlasů a vždycky, protože jsem měl možnost poslouchat ty pořady, tak ona si vždycky tak kladla ty podmínky. Ale nebyla samozřejmě v tom sama, pak v tom byly spousta těch jiných straniček jako Cesta a všichni vždycky říkali ty vize, jak je to strašný. Ale každý prostě chtěl, ne že se udělá nějaký program a teda nějak se to tam navolí, ne každý chtěl být, že jo, tím náčelníkem a kdo bude prostě, já nevím, v té straně, jaký mít post a podobně v té koalici a jak to bude přesný. Teď já si pamatuju, že nedávno byl taky nějaký takový sraz těch vlasteneckých stran, když to vysílali na Facebooku a většinou to byly jenom takové fráze, aby nikdo nikoho neurazil, ale stejně nakonec toho velkého srazu nic nebylo, takže jako všichni říkají tam ty strany, že jo, SPD a podobně, ale vy sami jste nic nevytvořili takového. No, takže to víš, a pak jako je velmi jednoduché někoho pomluvit a takový to jako neníž prochu, aby na něm nebylo pravdy trochu. Jo, to jako taky hodně funguje, takže někdo tam vyšplechtne, jako že za vznikem SPD, že stál Hrdlička, a to já teda si velice dobře pamatuju, začátky SPD, Tomia Okamury a Radima Fialy, jak na tom byli velmi špatně, museli si vzít úvěry u banky, měli problémy se ty úvěry tady u těch bank, jo, který jsou velký, tak ty jim to nechtěli jim dát ty úvěry, takže nakonec přece jenom, ale se jim to povedlo a prostě úvěry si vzali, docela to byly zarážejícím, jako výší zarážející úvěry, ale dali to dohromady. Kdyby měli za sebou nějakého Hrdličku, tak by pro ně nebyl problém si ty úvěry vzít kdekoliv. Jo. Takže, co já vím, teda
protože jsem slyšela zase ty pomluvy, že za vznikem SPD, že byl Hrdlička, ne, nebyl Hrdlička. Pan Hrdlička se samozřejmě snažil, ale to bylo přes pana Čižinského a přes pana Nováka. A víte, co to je, takový to otevírání, jako u nás si můžete udělat schůze a podobně a tohleto. A takhle vznikají takové pozvolma, takové vazby nějaké, ale ta městská organizace SPD se rozpadla a všichni si pamatujete na volby. My jsme tam doporučovali, aby lidé volili Jirku Kobzu a ten se tam nakonec teda dostal v té pražské organizaci, všechny přeskočil a přeskočil i tady ty lidi, kteří právě nějaké ty vazby se si tam snažili teda nějak jako navázat. A ta organizace se vyčistila a žádné takové, že za vznikem tam byl pan Hrdlička. Ne, je to pomluva a je to hnusná pomluva. Tak jako nevím, proč zrovna dělají tady to vlastenci, že se musí pomlouvat. Já bych řekla, že vlastenci, když pomlouvá vlastenec vlastence, tak u mě je to hlupák. A pakliže někdo má právo pomlouvat vlastence, tak asi tak to bude jedině fašista. Jo? Fašisti, ty nemají rádi vlastence a tam chápu, že je pomlouvají, jo, že urážejí. Podívejme se na sluníčkáře, co z nich vypadne na Facebooku. No prostě jsou to fašisti, tak proto takhle urážejí. Ale aby se uráželi vlastenci, no to doopravdy může akorát hlupák. Hele, ale všimli jste si, jak teďka má Okamura pravděpodobně nového PR poradce, protože má úplně nová videa, vtipná videa. Ano. Takže nová kamera. Ano. Takže mě by zajímalo, kdo to vlastně za ním teďka je, ten člověk, protože to má teď najednou toho hlavu patu, grády. Ano. Je to vtipný, je to pěkný, je to zajímavý. A je to, já ti řeknu okrát to, co můžu říct, právě protože vidí, že tam ty grády jsou, že je tam, že to není unavený, je to neotřelý, jo, a je, no. Já k tomu můžu říct akorát, je to mladý, jo, a proto to tady takhle jede. To jsou prostě šikovní lidi, mladí, kteří mají trošku jiný pohled, jo? No ano. A tím pádem pak vznikají přesně tak, jako to, ono ho to přiblíží k té mladé populaci. No, ale hlavně má i novou mladou techniku, jako moderní techniku. Ano. Čili i jako má to scénář, že nejenom, že přečte jenom nějaký text, ale protože on Babiš má totiž taky docela dobrý lidi okolo sebe, ten tým těch PR-istů, ale tenhle ten jsem si všimla, Okamura má zase jiný lidi, to je vidět, ten jejich podpis, tam rukopis a je to vtipný a jsem si říkala, aha, vidíš to, je to svěží takový, ano, že to je docela pozitivní, že já, to dělají. Já jsem ráda, že jsi z toho všimla. No, jo? už pár dnů, já nevím, jak dlouho to teďka běží. Ano, je to nějaký týden, jo. A to je mladý lidi, 20, 30 let? Přesně tak. No. A tým nebo jeden? No, tak... Nebudeme to více specifikovat. Nebudeme to více specifikovat, ale... Tady je spousta vlčáků, že jo, který jo, by... Ale jako prostě to... je tam mladá krev. Ne, no tak to je zajímavý, jako proč nespecifikovat, ne, no tak to jeden, já nemám k tomu, tým. Já nemám mandát, abych, tady to jsou nějaké interní věci, akorát mě to také zaujalo, takže říkám, já jsem to pochválila, říkám, jsem ráda, že jsi z toho také všimla. Já si myslím, že si toho lidé všimli, no. Kdo to sleduje, tak najednou si říká, co to je novýho, protože to je nová kamera, novej pohled, nový scénky. Ano, nový nápady. Nápady to tady nebylo, no. Ale já si myslím, že spousta toho je různě obšlehnutý, to jako jo, protože to už, tyhle ty věci, co dělá on, to už jsem dělala já dávno taky. Takový ty rozhovory po telefonu, nebo prostě někde si, jo, to už jsem dělala já dávno, třeba před 2 lety, jo, ale říkám si, ha, to je zajímavý, protože oni mají peníze na tu kameru dobrou, jo, na tyhle ty lidi, takže to něco, co už tady sice bylo, ale on to ještě nedělal. Jasně, jo, a právě jako ten mladý pohled tam je a je potřeba, aby on se přiblížil, teď, tak je to mladý člověk, že jo, tak ježmarja, no.
Ale prostě ještě k těm stranám, k těm takzvaným, jak oni říkají, správné vlastenecké strany. Tady bylo to uskupení Chcípl pes, kteří jako nebyli takoví, že by neměli peníze. Ty svého času tam tenkrát byly nějaké malé demonstrace, nějaké guláše se vařily a rozdávali. Tak já jsem se, mě by zajímalo teda, když teda jsou tak oni pro lidi a tak jako probírali ten covid a tohleto, proč teda oni neudělali nějakou prostě stranu nebo koalici? Teď přece to na to nevíme, nějaký ale... peníze by mohly být, ale prostě takže ale odvážní byli, protože ta doba nesla taky represe a byla to ošklivá doba, nelidská, kdy doba covidová, nesmyslných lockdownů a podívejte se teďka, jo, děti, ježišmarja, oni by klidně ještě opíchali, jo, populaci, přestože je jasné a zřejmé, že ty vakcíny, že mají vedlejší účinky a že hodně lidí teď umírá na, jako z nejasných příčin, náhlé úmrtí a takovýhle a vidíme to kolem sebe, tak no, jako... Víš, co je problém? My to vidíme, ale ještě pořád mi píšou lidi, no já jsem 3x naočkovaná a nic mi není, tak nevím, o čem vlastně mluvíte. No, je to spousta tak, lidí to ignoruje, absolutně. No. A spousta lidí je hrdá na to, že má všechny 4. Ano, například. No, no ale tak jako co my víme, tak opravdu teď je v tom takový maglajs, jo, že je to ministerstvo zdravotnictví, prostě neví, jak se k tomu má postavit. My jsme povinní podle smlouvy, kterou uzavřel tehdy, to byl ještě, myslím, Babiš, jo, to nevím, jestli i teď ty další vakcíny, ale z té smlouvy to vyplynulo, že musíme odebírat, jo, prostě šílený množství vakcín, které teď už, já nevím, jestli by se to ještě teďka někdo jako normálně asi nedal píchnout. Jo, ale budou si píchat, neboj se, budou píchat. Ale neboj. Oni, nevím, budou to muset zřejmě, když ta expirace u toho je, že sice jí onehdá prodloužili, já nevím, o nějaký měsíc, jo, ale všechno myslím, do času. Já si myslím, že se najde ještě spousta lidí, kteří se rádi opíchat nechají. Určitě. No, protože tak... já zjišťuju, že lidi jsou absolutně mimo realitu, blázni, věří, nejhorší je, oni věří tomuhle systému, oni věří této diktatuře, pro ně je Fiala normálně king a Petr Pavel je vůbec pro ně, jako mě se ptají, co si o něm myslím, já o něm vůbec ani se bavit nechci, nechci mít na něj vůbec žádný názor, nechci se s ním vůbec zabývat, to mě, pro mě je zajímavější opravdu ten Svoboda například, nebo tihleti starší prezidenti, že oni tady ten Novotný, ten taky asi byl docela fajn. Jo, já nevím, jak ty si ho zažila, ty si ho moc nezažila, ale já jsem de facto zažila všechny prezidenty po druhé světové válce. Ta, i když to jsem byla hodně malý, jako malý človíček, batole, když zemřel Gottwald. A pamatuju si dokonce tedy tehdy, jo, jako na ten smutek, který byl, to prostě to bylo... To si pamatuju. Který to byl rok? Prozajímavá. To byl, myslím, rok 53. Mm-hmm. 53. A, no a potom byl prezident Zápotocký. To byla taková, jako to bylo odlehčení, to myslím, že on byl velmi sympatický a lidi ho milovali. To jako... Měli ho moc rádi. On je takový zapomenutý, no, moc se o něm mluví. Byl to dělnický prezident, který tady pocházel z Kladenska. A jako, hele, já si pamatuju, že jednou jsem byla tady za babičkou na letišti, jo, taky. A že tam přijel pan prezident Zápotocký a že mu dávali rodiče ty děti, jako pochovat. No a mě teda babička taky mu šoupla.
Jo, takže, takže já jsem odchovaná Zápotockým. To je krásný. Byť teda jenom asi ani ne minutu. Ale buď ráda, že tě nešoupli Havlovi do náruče, to by byl průšvih. Ano, no a potom, potom teda byl Novotný prezidentem, to byly 60. léta, a to byl prezident, který, to byl prezident klidu tady. Jo, v podstatě ty 60. léta byly takový obrodný, takový prostě, přece jenom už bylo po válce nějakou dobu a v obchodech se začalo objevovat i pěkné zboží a víš co, takový ta móda socialistická, to byla příšerná, jo, tak ty ženský... Tak 60. roky byly no, všude... Teď jako si začali si, mohli si koupit, hodně se šilo, že jo, jako bylo dost látek, tak jako takový, jako, tak je pravda, že v té době, že já jsem byla v pubertě, no, tak jsem to prožívala a potom vlastně, když Novotný byl nahrazen a byl nahrazen Svobodou, jo, prezidentem Svobodou. To bylo vlastně v těch 60. to byl konec 60. let. A to bylo docela taky jako pěkná, musím říct pěkná doba. 60. léta, 68. 67. rok, jo, takový, to bylo se otevírání naděje, demokracii. Jo, poprvé to jsem viděla v těch oulech, jak tam studenti diskutovali z politiky a bylo to úplně vodně takový, prostě najednou se to otevřelo. Pražské jaro roku 68 bylo přenádherné. To bylo krásný jaro. A hlavně, co já si pamatuju tady z té doby, z 68. roku, že se měli lidi rádi. To bylo úplně, o to by si se bývala mohla opřít. Prostě lidi se měli rádi. V tramvajích si pouštěli a chovali se k sobě hezky a zdravili se a v obchodech prodavačky samý úsměv. No prostě to bylo úplně o něčem jiným, když to srovnáš s ponurejma 50. létama. No a potom vlastně jsme se tak vrátili trochu do té temnoty, ty 70. léta, začátek 70. let, normalizace, jo, komise, které prověřovaly, jestli máš ten správný náhled na vstup, jo, armády spřátelené na naše území. Takže to jako... A teď se to dneska prověřuje taky, jestli máte si správný názory, že jo? Když nemáte, tak tady jsou spousta lidí, potom, když jsme u těch prezidentů, tak po prezidentovi Svobodovi, Ludvíkovi Svobodovi, pak byl Gustav Husák. No a toho jsme zažili až do 89. roku. A to byla docela dost dlouhá doba. Za tu dobu se samozřejmě narodilo hodně dětí. Takže, právě, že já se říká, že ty rodiny měly takovou jistotu, že mohly zakládat rodinu mladí lidé a dostávali byty. Když nebyly taky takový nároky, jako, ty, jako jsou ano, teďka. Ano, ne, ale to je v pořádku. Proč by taky měly být nároky? To totiž kapitalistický nároky zatěžují přírodu, zatěžují environment. Takže to je v pořádku, že jsou lidi skromní. Proč ne? Rozumíš, jo? Ono to není tím zřízením, jako ono je to tím zdravým rozumem, který by měla mít ta společnost, tak. Jo. Ono v podstatě vždycky se to dá všechno ošetřit. To rozcapování takový, víš, ta nenažranost. Jasně. Lidí. Ono totiž tady bylo skromnost. Takové to rovnostářství, jo, a ti lidé ještě pořád to mají tak jako v sobě, kdy teda jako všichni si máme mít stejně a podobně. Je fakt, že za toho socialismu lidi lajdáci, kteří nic nedělali, tak byli stejně honorovaní jako lidi, kteří byli opravdu hodně pracovití. Víš, tady taky jako to rovnostářství je do určitý hranice.
jo, a pak opravdu ocenění za práci, kterou kdo, když je někdo schopnější, tak asi bude mít víc peněz než člověk, který prostě to je jako není třeba odborně zdatný a tak dále. Tady bych dala možná jeden příměr, kdy můj otec byl právě v těch 60. letech v Mongolsku a dělali tam na vysílači, byly to odborné práce, které tam dělali, a samozřejmě, že tam byli i teda někteří nějaký Mongolové domorodci, protože tam bylo potřeba lidí a tak dále, tak tam byli zaměstnaní, a když dostali teda výplaty ty zaměstnanci a pracovníci, tak jako se tam jeden ten Mongol ptal, a kolik ty máš? No, ta tam řekl, jako mám tolik a tolik. A říká, jak je možné, že máš víc než já? Jo, ty člověk je člověk. Takže asi takhle, jo. No, no, tak ono všeho teda říkám s mírou. No a potom po 89., abych se vrátila k těm prezidentům, tak víme, kdo tam byl, Václav Havel, který... Dosazený ze západu. No, byl dosazený ze západu a byl jim vděčen za to, že ho tam dosadili. A díky tomu on se dopracoval bezpracně, ale za prodání tady toho státu k různým titulům, že jo, a tomu asi dělalo dobře, on si připadal, že je ten vyvolený, jo, skoro jak Bohem vyvolený, ten on nevěřil Boha, ale tak jako si připadal. A nakonec on k tomu byl vlastně vychovávaný ve svém dětství, že jo, protože byl z rodiny, která elita, něco, no. Byla to, ano, prvorepubliková elita a tak dále, která potom po 48. zase kolaborovala teda s komunistama. Takže on v tom uměl velmi dobře chodit. Já si myslím, že to nebyl žádný charakter, to jako to v žádném případě, a zažila jsem ho už v 69. roce, už jsem to tady říkala, po té, co se upálil Jan Palach, a když jsem viděla ten projev, to je zajímavý, jo, to jako ty komunisti ještě v té době dovolovali, aby vystoupil i takový jako Václav Havel v televizi a vyjadřoval se teda k té strašné smrti toho Jana Palacha, tak on tam vyzýval jako ještě víc obětí, je potřeba takových obětí. Já bych k tomu dodal ještě jednu věc. On vystoupil ve vysílání vlastně ilegální české televize, teda československé televize, ano. Kdy to byl nějaký vysílač, prostě místní studio, který vysílal tajně, takže to nebylo ještě tak jako úplně oficiálně. Počkej, já jsem to viděla na české televize. Ano, to je možný, to oni vysílali, ale bylo to údajně z nějakého prostě vysílače, protože když tenkrát vlastně byla ta okupační moc, tak se vysílalo všude možně, že jo, československá televize, a pak to běželo v archivu, ale nicméně to vůbec nerozporuje s tím, že teda pan Václav Havel v tomhle tom prostě byl, já bych řekl... Vystoupil v té televizi v roce 69 a jestli to bylo přetočené nebo nebylo přetočené, prostě to jako se nedalo poznat, ale to, co tam říkal, to se mi hrubě nelíbilo, protože já, když jsem ho poslouchala, představila jsem si maminku toho Jana Pálka, tu rodinu, co prožívají, tak to bylo něco, to jenom opravdu hodně, hodně plochý člověk mohl říct to, co řekl teda ten Havel. A pak jsem ho zažila ještě v divadle, premiéře jeho hry, a teďka mi to teda vypadlo, Zahradní slavnosti. Jo. Ale... Tak to taky, jako když jsem ho tam viděla, jak on kouká, jestli ty lidi, jestli ho obdivujou, jo, to bylo to teda, jako bylo to podprůměrný kousek, jako nebylo to nic takového, že by mě to vůbec jako nějak zaujalo. Ale já bych jenom dodal, já mám jinou vzpomínku na urážení Jana Palacha. Nedávno, asi poměrně 3-4 roky, kdy bylo výročí Jana Palacha, který samozřejmě zase režim přepovuje a zneužívá, tak jsem tady blokoval řadu vlastenců, kteří vlastně uráželi památku Jana Palacha, že to byl blázen, magor, debil a podobně. Jo, a tyhle ty lidi prostě jako se hlásili k vlastenectví, takže bohužel ta dehonestace prostě tady je prostě nadále, běží i na naší scéně, a samozřejmě, že k tomu upálení byly ještě jiné důvody, ale nicméně to neznamená, že si budeme
kopat prostě do Jana Palacha s tím, že teda my jsme ty vlastenci a že teda budeme odhalovat a špinit a takovýhle, to se mi teda vůbec nelíbilo, ale... Byl to protest proti tomu, co se děje a v podstatě i lidé, kteří tady se zastřelili, to byl ten pán před ministerstvem zdravotnictví a ještě někde, tak v podstatě to byly dost podobné akty. Jo. Oni jenom tvrdí, teď že... ten 68. rok se musí hodně připomínat, že jo, všechny ty zrůdnosti, které tam byly, protože to musí přehlušit rok 1938 a 1939 a následně okupace Německem. Jo, takže to vlastně i těch obětí, že jo, to bylo kolem 360 000, ať si to někdo zlehčuje, nebo ne, je to tak. A při tady tom aktu, v tom 68. roce těch obětí, já si pamatuju, že jich bylo tak asi kolem 120, ale přesné číslo nevím, takže víc toho nebylo. Takže vlastně... Ale na tu německou okupaci se zapomíná velice lehce a velice rádo. To je záměrně. Ano. Že to vypadá vlastně, že jediné utrpení českého národa v moderních dějinách vlastně bylo rok 1968, jo, možná teda ještě atentát na Heydricha, když se to hodí, ale jinak vlastně všechno to bylo v pořádku a pak samozřejmě ty komunisti, jo, tak jako, jasně. To nejhorší, právě který... Němec tady v podstatě jenom dělá všechno pro nás. No, vlastně. No a co říkáš, Janě, že náš ministr školství pojede na sudetoněmecký seraz? No, to je vůbec úplně... To je co? Zblití, protože já, když si uvědomím, jaký lidi umírali, teďka jsem, je 100 let rozhlasu a František Kocourek, který byl rozhlasák, reportér, tak ten vyloženě jako hlásal, že teda je proti fašismu, je proti tomuhle, takže ho zatkli a v roce 13. května 1942 prostě zemřel na tyfus, myslím, že v Auschwitzu nebo někde, nejdřív teda Terezín a tak dál a pečkárny a tyhle ty všechny věci. A nebyl sám a bylo jich opravdu hodně. A mně se úplně jako... Bohužel musíme s těma Němcema žít, bydlej vedle nás, jo. Já jsem tam žila 20 let, ale to, co se děje s nima teď, že my jim, ještě jim to snad všechno předáme zase zpátky, ještě se jim omluvíme, ne, nebo jo, co oni ještě čekají, že budeme dělat. No bohužel chybí tady národní hrdost. Ano, jo. Právě. To jsem právě chtěla říct, protože spousta mladých teďka říká, já se stydím za to, že jsem Čech, já tamhle to, kde si, co si, a je to brutální. Měli by vyjet na západ, jo, aby viděli, jako, jak to vypadá s těma Evropanama, protože Evropská unie není nic. Jo, to není nic, jo. To by mělo být sdružení, že to je unie nějaká, ale není to žádný stát. A ať pojedou kam chtějí, tak jsou tam Francouzi, jsou tam Angličani, jsou tam Němci, kteří jsou hrdí na svůj původ. Jenom tady ty hlupáci, já nevím, jestli to je tím, že Slovani jsou v tomhle směru, jako, nebo aspoň tady u nás nedostatečně, jak bych to řekla, hrdí, mají zřejmě nějaký mindráky, nebo já nevím, komplex malého státu, nebo asi zřejmě. Ale zajímavý jedna věc, já jsem si vzpomněl na takového toho jednoho aktivistu, takový, já nebudu jmenovat, ale všichni ho známe, a psal také nějaké knížky a takovýhle věci a on tu vystoupil jednou a říkal prostě, jak ty nezaměstnaní, když přijdou o práci, jak pobírají ty dávky, jak to zneužívají. Asi by se divil, když by se dozvěděl, že v Německu, když zaměstnanec přijde o práci a je na úřadě práce a pobírá vlastně tu podporu, tak vlastně já jsem se dozvěděl, že ten úřad mu platí třeba nájem a tyhle ty základní věci, než si prostě tu práci najde. Takže jestli tady někdo říká, jak ty nezaměstnaní, jak si tady žijou v bavlnce, no tak to se asi plete, možná si to plete s nepřizpůsobivýma, ale přece jenom na tom západě ten sociální systém a v některých zemích je daleko na vyšší úrovni, než prostě tady, že ten dotyčný dostane nějaký flfník, jo, a prostě
a starej se, a ještě se tady vlastně má tvářit, jak vlastně ta vláda mu pomáhá, takže jako... No jo, ty nepřizpůsobiví, Martine, mají lidská práva. Ano, ty to mají... Ale ty normální občané nemají k dispozici žádné právníky, který by jim řekli, co teda, na co všechno mají právo a tak dále, a pomohli by jim to vydupat, ale spíš to vypadá, že teda jako ti lidské právo na důstojný život nemají. Jo. Bohužel mají prostě tu nevýhodu, že nemají správnou barvu. Pleti. Jasně. Teďka, když se vrátíme k tomu, k té demokracii tady u nás, jo, tak já jsem najednou koukala na Newsroom ze 14. května teď. Ano. A asi ve 39. minutě mi tam střihli a takový jeden štěk, asi 7 vteřin jsem tam byla. A byla jsem tam s Vrábelem, se Zítkem a ještě takový jeden člověk někde z džungle a já. Takže o nás čtyřech mluvili jako o dezinformátorech, je jmenovali víceméně, nebo oni tam byli vidět, kdo oni jsou, ale mě tam ani nejmenovali, oni pravděpodobně počítají už s tím, že jsem tak známá v té republice, že tam ani jméno neuvedli a jenom mě teda nechali říct ty 3-4 věty, které vystřihli z jednoho mého videa, jo, když jsem byla hodně naprdnutá jsem byla. A takže jsem si říkala, aha, takže už jsem i opět in a jsem i v newsroom, ale říkám si, na druhou stranu je spousta youtuberů, kteří za to berou těžký peníze a ty si do huby nikdo nebere, ale jakmile Hrušková chce dělat YouTube, tak už si jí do huby bere i newsroom. Jo? Jseš tak, moc nebezpečná. Takhle. Asi jo, já nevím. Mě vždycky fascinuje, si můžu, já jsem se koukal na ty reportáže, protože ono je potřeba vědět. Jo. Ne, že bych se to a dokonce Raptor nějaký reportáže nahrál, takže jsem to i nuceně sledoval, že oni vždycky něco najdou, že někdo dělal nějaký akce a tam jsou třeba lidi, kteří už třeba 10 let tohleto nedělají, jo, prostě ty věci, anebo se tam objevili jednou, anebo se tam objevují takový ty různý šílenci, který prostě, který se vždycky v každé distancoval a oni to tak splácají a prostě reportáž je hotová, vlastně půjdeme ze střižně a jdeme domů. Jo. Ano. Takže prostě takovýmhle způsobem, no, opravdu mě fascinovala taky jak byl ten pan Tušil s tím, jak tam teda měli ty kritické pohledy na ty nově příchozí a byli teda jako poměrně až nevěrým, nevybíravý, no a pak volali nějaké té aktivistce, který byli teda taky zprostý, měli teda právo na ty výhrady, ale teda chovali se teda hrozně a fascinovala mě, že ta aktivistka, že to je nějaká invalidní důchodkyně takového staršího věku, která prostě najednou procitla, že teda bude kopat za sluníčkáře, tak jsem si říkal, jestli ten člověk opravdu je navedený, nebo jestli je zaplacený, nebo jestli to je v oboje, protože to mě vždycky fascinuje, já vždycky nikoho takového najdou. Jo. Ano, máš na výběr několik možností a někdy i celý koktejl. A kdy pak se tam objeví taky pan Hrebenár, by se tam mohl objevit, jo? Ale hlavně oni když chtějí, tak si prostě sestříhají všechno, tak jak se jim hodí, to je jako vůbec to, co... Ale víš co, na tom je krásný to, že oni nás sledujou vlastně, to jsem si uvědomila, aha, tak oni, jim to stojí za to, prostě někdo, jestli jim to tam někdo poslal, nebo jestli opravdu mají na to vyhrazený lidi, který takhle špízujou, co se kde šustne. A Hrušková prostě prohlásila, že končí s Facebookem a že jde na YouTube a hup a už se na to chytli a už teda těch 7 vteřin a dost si teda to stáhli. To stačí, že jo? No. A že jim to stojí za to, víš, že jim to stojí za to sledovat nějakou starou důchodkyni, skoro důchodkyni, jak se vyjadřuje na kdekoliv. Já k tomu musím říct jenom jedno, ty z toho musíš udělat přednost a musí ti to stát za to, že tam přijdou i třeba na těch pár minut nebo pár okamžiků, tak tihleti bonzáci,
to člověka potěší, když mu přispějou. Já právě jsem chtěla tady o tom mluvit, že někteří naši posluchači nám vytýkají, že máme reklamy na YouTube a že jako je to nepříjemné a tak dále a prostě to kritizují. A já bych tomu chtěla říct tolik, buďte rádi, že tam jsou. Víte, no, když to poslouchá policie nebo kdokoliv prostě tady z těch bonzáků, tak musí ťuknout na to a prostě přispěje. Sice je to pár halířů, ale čím víc bonzáků, tím jakusi to bude pro nás výhodnější. Tak jako já si myslím, že všichni jako konzumujou, tak jako když přijdete do krámu, líbí se vám Tatranka, taky si ji nevezmete bez placení. Ale tak já jako vím, že je to právě nepříjemné, třeba pro někoho. No, vlastně, mě to osobně, když se dívám na YouTube a ty reklamy tam jsou, že jo, dávají se tam lidi, protože ono všechno je drahé, všechno něco stojí. A my třeba tady na rádiu, vlastně tady se na tom podílí 8 lidí. Jo. No, takže to není žádná legrace, jo. Tak myslete navíc, na ně. Navíc vás poslouchají lidé, kteří vám ani nepřispějí. Ano. A tak myslím si, že by mohli být tak jako tolerantní, že si řeknou, tahle ta reklama jim dá těch pár halířů a to je odměna za to, že já za to nemusím nic dát. To víš, ale ta nepřejícnost, takový, jo, právě. Takový, já nevím, co to je za pocity, který prostě těma lidma mávají, jo, a nejsou to teda nic pěkného, to není, a jsou naštvaný a pobuřuje je to, hele, je to nezdravý se rozčilovat, já bych řekla, buďte v klidu a řekněte si hold, teda zase, ano, tím, že tam jsem na tom, tak jsem přispěl nějakou, je to pakatel, jo, ale ale mě to přestalo vadit, jo, když vím, že to vlastně teda ten kanál podporuje, že vlastně, protože ti lidé něco vytváří, dávají do toho čas, invenci, já nevím, spoustu i peněz třeba někdo do toho dává, tak musí ty peníze, vy to všecko platíte, vy si platíte server, vy si platíte equipment a mikrofony a teď ty lidi okolo toho, 8 lidí, tam musíte živit jakoby víceméně. Celý vybavení, je to náročný. No je, jo, jo, ale tam jste 24 hodin denně, jo, to musíte jedeme vysílat. 24 hodin. No, ano, a teď někdo to myslí, zajišťuje, že jo, aby to prostě právě fungovalo, toho člověka třeba nevidíte, jo, ale on funguje, je tady s námi a zajišťuje, aby to rádio si mohli lidi pustit třeba v noci. A právě, a takže oni tohle to nevidí, ano, jak může být někdo tak omezený, že tohle to ani nechápe, že teda to je to minimum mít tam tu reklamu a nechat a zvládnout ty 3-4 vteřiny. Ale víš, jo, co, zase většina lidí prostě si tohle uvědomuje, to zase je potřeba říct. No, a taky, hodně, ano. Taky musím poděkovat všem, kteří nás podporují, protože víme, jaká je v současná doba, jak je nepřející a nevíme, co nás čeká, ale pořád je tady naše rodina, která je tady s náma, to jsou tak skvělí lidi, jo, takže k tomu já musím říct, že hrozně se na ně těším. 17. června máme setkání rodiny Svobodného rádia v Kamenných Žehrovicích. Já se strašně na vás, na všechny těším. Je to uzavřená společnost. Janě, ty samozřejmě seš vítaná. A to je kde? Jaká kamenka? To je tady ob jednu vesnici u nás. Tak, ale my máme telefon, to si potom řeknete. Dobře, tak to vem. Tak. Slyšíme se, Svobodné rádio. No, dobrý den, já bych se chtěl zeptat paní Hruškové ohledně Norska. A to volá kdo, jestli se můžu zeptat? No, to by bylo dobrý, kdyby se sám představil. Tady posluchač z Brna. Ano, zdravíme. Chci se zeptat na něco ohledně Norska. Vy jste tam teda žili už před nějakou delší dobou a chci se zeptat ohledně případu Michaláková, jestli jste měla možnost se tím někdy zabývat a jestli se třeba i s tou paní Michalákovou jako takhle měla možnost setkat a co si ohledně tohohle případu myslíte. Hele, já vám to teďka řeknu. Děkujeme za pěkný dotaz.
S paní Michalákovou jsem se já nikdy nesetkala, ale tahle ta věc ohledně toho Barnevernet a tohodle toho takového šílenství okolo těch dětí, to pravděpodobně vzniklo tím, jak tenkrát Breivik vystřílel, nevím přesně, který to bylo, 2011, jak vystřílel ten ostrov s těma... sociálníma demokraty. S těma sociálními. To byl asi rok 2011, nebo já teďka nevím přesně. Nevíte, kdy to, který to bylo? To nebudem řešit teďka, ale... Já chci vysvětlit, o co šlo, jo? Tak vysvětluji, já se podívám. Takže... Ten člověk, ten Breivik, vyrůstal sám se svou matkou a nějak se na něho sociálka na něho zapomněla. A on potom teda se vyvinul z něho tenhle ten masový vrah. A teď tím vzniklo v těchto těch sociálních službách okolo dětí, že teda my se musíme zuby nechty o ty děti starat a brát je lidem z domovů, když tam najednou ucítíme, že by se náhodou mohlo něco stát. A tahle ta hysterie okolo toho vznikla právě po tomhle tom. Po 22. červenci 2011. No, 11. A byl potom soudní proces, ten probíhal a můj manžel ho, protože byl nor, takže to komentoval v německé televizi. A přímý přenos to tam tenkrát byl a obrovsky to bylo sledovaný. A takže tím vznikla tahle ta hysterie okolo braní dětí matkám. Já jsem se teda s ní nikdy nesetkala, ale proto vlastně vznikl tahle ta hysterie okolo toho. Čili, protože jemu ruplo v bedně a teďka kdo vlastně za to mohl, že se o něj teda tenkrát ta společnost nepostarala, protože on jim psal, a chtěl, aby teda se něco s tou jeho vlastí dělo, protože on byl nespokojen s tím, co ta sociální demokracie tam spěje, protože tam obrovské množství těch ilegálních migrantů, vůbec muslimů a tak dále. Švédsko je zničený, Norsko v podstatě víceméně asi taky. A takhle. A takže tenhle ten problém, toho se chytly tyhle ty a už se ho asi nepustějí, ale paní Michalákovou jsem nikdy neviděla a je to teda problém, který asi ty liberální, ať to jsou genderový studia, ať to jsou okolo těch dětí, brát je rodičům, tak to je taková brutální věc, kterou asi těžko bude teďka někdo moc vyřešit, protože je to taková hysterie, já neznám žádný slovo k tomu říct, jasně. Taková hysterie okolo toho a každý se bojí teďka to nechat bejt jen tak, protože kdyby se náhodou zase ještě něco stalo podobného, kdo to bude mít na triku, je to tragédie pro ty děti, které vyrůstají v normální rodině, ale prostě mu třeba na veřejnosti dala ona přes zadek a teď jí to prostě to dítě vememe. Nebo otec něco, nebo náhodou někde. Týrání dětí, ano. Nemůžeš svý dítě v podstatě vychovávat, dá se říct, tak nějak normálně po našem, protože to všecko najednou dítě se stává, tam si děti můžou dělat opravdu, co chtějí, skákat ti po hlavě, nikdo nemůže nic říct, taky oni všichni držejí hubu, dítě je tam kult a je to úplně zvrácené. No je to postavený na hlavu. U nás v Česku prostě matka koukne, hodí takovej ten kobří obličej a dítě zmlkne a je ticho, ale to bylo dřív, to už teďka není. To matka ho musí přemlouvat, ale ne, dítě sebou šlehne vozem a řve tam, že chce čokoládu. A matka teďka ho tam přemlouvá a půl, 10 minut se s ním vykecává, ježišmarja, ne, dříve to prostě dostal přes zadek, anebo matka jenom koukla, stačil pohled. U nás dříve doma stačil jenom pohled. A věděl, že konečná. Tohle se vymklo právě z ruky, výchova dětí je úplně v hajzlu a tenhle ten blázinec s tím takhle vznikl. Já bych vás jenom doplnil, ono také, já jsem zase slyšel, že tam nastal v Norsku nějaký případ násilný, že tam teda bylo nějaké dítě týráno a že to teda bylo brutální a oni
právě proto se tam prosadil potom ten Bernevernem, ale jako je možné i tohleto, to nerozporuji, ale v Norsku například už může být sociální šetření, protože oni tam mají, že vlastně dětem by se třeba čokoláda mohla dát maximálně nějaký bonbon o víkendu. To jsem četl. A když to dítě, když se to poruší a vlastně je to jakoby na veřejnosti, tak to je důvod, že prostě spousta lidí vás nabonzuje, jo, když tam soused vidí, že vy dáváte bonbon prostě tomu dítěti v době, kdy se to tak jako nesluší, tak oni vás vlastně můžou takhle udat na ten Bernevernet. A jinak jsou tam ještě také případy, že například také udali vlastně ve školce učitelé vlastně té organizaci, protože dítě mělo špinavé boty a takové věci, nemělo nejnovější vybavení a tohle to prostě všechno se dělo. A doma v ledničce neměli pomeranče. Jo. A prostě sociálně slabší rodina je tam prostě na posledním místě. Ano. Okamžitě to dítě můžou klidně si vzít a někam ho dát nějakým bohatým lidem. Ale ono se to stává právě hodně u cizinců. Poláci. Přesně, nebo i Rusové. A vím, že tam také docházelo pak k únosům, že si třeba zaplatili, ty maminky, ty rodiny si zaplatili potom někoho, jo, kdo jim de facto to dítě osvobodil, ano, jo, unesl zpátky. A unesl ho zpátky. Tak a my tu máme teďka naši listárnu, ale naštěstí jenom písemnou, protože nám píše pan Milošek, že nechce přijmout jiný názor Okamura. Ale víš, co mě, my už jsme mu to vysvětlili, a je škoda času se jenom, s tím zabývat. Já jenom nebudu zabývat, já jenom řeknu, teď přece máte ty vaše média, tak si to tam říkejte, my vám to nebráníme. Kdo nechce slyšet určité věci, tak to neposlouchá, je tam knoflík. Takový knoflík, tak si to vypněte a neposlouchejte nás. Takže já si pána osvobodím, tak a bude to. Demokraticky. Mm-hmm. Oni to dělají také na Seznamu a tam to berou. Je ta svoboda v tom rádiu. Tak teď zrovna cítí. Takže takhle, Bernevernet, my jsme tady ten případ s tou paní Michalákovou, my jsme ho tady na Svobodném rádiu prezentovali, to bylo někdy v tom roce 2013-14, ono se to táhlo, že jo, delší dobu a dopadlo to tak, že děti vyrostly a byli odloučený od matky a odvykli si, že jo. Přesně tak, jako trochu mi to připomíná takový ten Lebensborn, kdy vhodný a nevhodný rodiče a víš, jako smrdí mi to tím fašismem německým, jako tak. Vzít rodičům dítě, protože oni mají jiný názor, než je teda ten celospolečenský. Teď mě v té příležitosti napadlo, jak vlastně je zakázaná dětská práce, ale já se dočtu v Africe, anebo děti imigrantů, jak tam to nevadí, když jsou vytěžovaný práce. Tam se nikdo nestěžuje a v té Africe ta otročina, to je něco hrozného. Jako opravdu tam ty děti takhle využívají. Já jenom, když už se bavíme o těch dětech, já jsem si všimnul v tom seriálu takové Norské domy. No. Takový ty, já si rád všímám těch drobností, například když tam oni tam něco staví a tak jako v pohodě, že třeba ženy a chlapy jsou tam si strašně podobní navzájem, jo? Takže vlastně člověk nepozná, jestli jsou to mladí lidi, jestli teda skutečně on je chlap nebo žena, prostě ty tváře jsou strašně podobný. Jsou si podobní, ale mně to teda, Martine, nepřipadalo. Tak dobře, ale tak pořadu. Jako je tam ta podobnost, ale oni tam prostě třeba přivedli rodinu a teďka ty děti a všichni tak jako rozdívení a ty děti tam prostě skákali. A bylo vidět na těch rodičích, že se jim bojí říct, hele, neblbněte, ale tady něco nerozbijete. Prostě oni mají strach. No, oni, já myslím, že úplně na to rezignovali, tak je prostě také nechají. Dřív se děti vychovávali, možná, že to třeba bylo pro někoho brutální, ale spousta z nás si řekne, hele, díky rodičům za ten pohlavek, jo, nebo prostě, byli jsme potrestaný nějak, tak zpětně
se říkám, bylo to dobře. A v mnoha věcech, když já jsem měla svoje děti, tak jsem si říkala, ne, mně se to nelíbilo, co jako rodiče, tohle, taková já nikdy nebudu a nebudu ty své děti takhle vychovávat. Byla to chyba. Jo. Ne, já si myslím, že je důležitý pro děti mít mantinely, protože to potřebuješ pro svou psychiku. Ano. Jakmile nemáš mantinely, je z tebe v podstatě cvok. Ty děti nemají čeho se chytit, oni nemají žádnou pevnou půdu pod nohama, neví, kdo jsou, oni se hledají, proto je teďka ten problém s tím transgenderismem a já nevím, oni je nechají rozhodovat si o pohlaví, když ti je 6 let a takovýhle zhůvězil. Já vím, ale to jsou následky toho, na co vlastně tady je připravovaný. Tohle všechno je naplánované. My jsme Janě měli jeden pořád Štrasburské memorandum. To už je, myslím, v roce 2015, že jsme to vysílali, bylo to, tehdy to mělo obrovský Tak, a máme tady telefon, ale. A stále ho máme v archivu, jako Štrasburské memorandum. Tak, a máme tady telefon, a ještě teda, tak prosím. No, ještě jednou dobrý večer. Já se chci teda zeptat ještě paní Hruškové, jestli může říct, jak to tam vlastně v tom Norsku na tom začátku těch 90. letech fungovalo, oproti té dnešní době, jak to tam momentálně teďka je, jestli to může nějak přiblížit, jak to tam fungovalo v 90. letech. To je vše, díky za to. Dobře. Taky děkujem. Já jsem tam byla krátce, bylo to tam jako příjemný a už tenkrát na začátku, takže oni museli přijít mnohem dřív, byli tam ti migranti. Bylo tam hodně Pakistánců, na každém rohu měl někdo obchod malej a prostě bylo jich tam mraky. Jako, a to je teda už dávno, jo? Čili 90. roky, 90, 91. A proto vlastně teda to až v roce 2011, což teda je 20 let, že jo? No, po 20 letech muru plov bedně. Teďka jsou tam přesně stejné problémy, jako všude jinde na světě. Korupce, není to tam jako nic bůh ví jakýho. Tam je krásná ta příroda. Jinak tam jsou u hlavního nádraží v Oslo, tam jsou bezdomovci a co chcete slyšet víc, jo? Je to všude stejný, všude je chleba o dvou kůrkách a manžel teda tam žije a protože že je to jeho domov, takže tak, ale samozřejmě všechny zasáhl covid a ty vakcíny a tohle to všechno, je to všude stejný. Jako, můžete tam jet na ryby, ale to je asi tak všecko. Je to malá země, krásná na přírodu, ale malá tím, že je to v podstatě taková provincie, jo, takový prostě 4 miliony lidí, no tak co chcete, království, no. Tak, my bychom si teďka dali menší přestávku, jednu písničku si dáme. Takže myslím, by to bylo možné. To bude kolik minut zhruba, Martine? To bude 4 minuty, to jsem Dobře, si takže si uděláme takovou vložku hudební, Jani, a za ty 4 minutky se uslyšíme zase zpátky a budeme pokračovat. Hlavně tě mám. Tvoje
tvoje šaty od vína, sundávám a mý kolena, těžce se klepu, když zasínám. Pod dekou jako žavá saň se tím podstéká po rukou, usínám, to bych neměnil. Poznání na věky kousej do tebe, vzpomínky do snů proměnil. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal na osled. Teď už je jedno, co se může stát, dám v klidu pílo do hlavy, dvě lehký cíga pro případ, že mi zas zmizíš ve světlech lamp. Je to o lásce, nezastaví a stojí za ní bojovat. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led, cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Pekárko, prosím tě, upleť svetr, tak jak si v rádiu říkala, taky by měl něco uplést Petr. No jasně, že Petr Fiala. Představ si, pekárko, jak v EU budou kulit oči, až jim to ukážeš, jak se štrikuje, a už to vidím, jak se vláda kolem tebe točí. Oh yeah, oh yeah. Pekárko, prosím tě, upleť svetr, ať se tu společně ohřejem, každý pak uplete kilometr. Hladce a obrace, norský vzor jehlice, bude svetrů lavina, jen ať se ohřejem a porazíme Putina. A teď všichni pěkně se mnou. Pekárko, prosím tě, upleť svetr, tak jak jsi v rádiu říkala, taky by měl něco uplést Petr. No jasně, že Petr Fiala. Představ si, pekárko, jak v EU budou kulit oči, až jim to ukážeš, jak se štrikuje, a už to vidím, jak se vláda kolem tebe točí. Oh yeah, oh yeah. Pekárko, prosím tě, upleť svetr, ať se tu společně ohřejem, každý pak uplete kilometr.
hladce a obrace, norský vzor jehlice, bude svetrů lavina, jen ať se ohřejem a porazíme Putina. No, tak co, pekarko, OK? Tak to byla angažovaná píseň. Děkuju za vysílání trošku, této krásné trošku, písně. Trošku další přestávka, ale tak jako se říká, že někdy jedna znamená vlastně ve skutečnosti dvě, takže... Tak jsme to všechno stihli zatím. Ještě co jsem potřebovala tady zařídit. Tak výborně. No, tak ono už je docela dost hodin, vej, tak já ještě musím odkontrolovat jako takový věci, jestli teda jsou zavřený slepice a takovýhle věci. Jo. Já mám štěstí, že to za mě dělá ráno i večer syn. Ráno se... chodí v 7 nebo kdy a večer taky, takže já tam chodím denně přes den, jako několikrát za den, protože to, víš, to oni žerou jak nezavřený a teď pravda. Musíš sbírat ty vejce a ty jich máš 5 nebo kolik. No, ale mě zatím jenom žerou jak nezavřený, což jsem ráda samozřejmě, že jim dobře tráví, protože rostou, ale jako nic nezbírám. Leda tak jako trus. Ale... Ne, to ještě dlouho potrvá, třeba 2-3 měsíce, podle toho, jak jsou mladí. No. No, asi jo, ale i když jako dvě tam jsou takový větší a dneska bychom jim tady nechali udělat větší výběh, protože jak rostou ty kuřátka, když tak se tam vešly krásně, veď, do toho prostoru, co jsem jim vymezila a vytvořila. Ale aby měli větší volnost, aby to nebyly takový chudinky, aby neměli mindráky, že se příliš tísněj, takže jsme jim udělali takovou jako voliéru, že tam můžou i zalítat a jako líbí se jim to jako musím říct. Je to hezký. Já jsem teďka viděla... nějaký zase dokument z té slepičárny pro brojlery, prostě kde je 10 000 prostě kusů na jednom. Ano. Je to horor a já se divím lidem, že si to opravdu kupujou, že jim to nevadí a přitom to museli vidět, protože to se ukazuje mnohokrát, jak jsou tyhle ty slepičárny a drůbežárny, v jakém stavu to je. V jakém stavu ty slepice jsou, když produkují vejce pro ně, že se tam nemůžou v podstatě hnout, protože jsou na A4. To pořád se ještě nic nezměnilo a oni to kupujou, je to horor. Jako úplně je těch zvířat strašně líto. My jsme měli teda speciální plemeno, že jo, který je teda na, jako masný plemeno. A měli jsme brojlery svýho času, to už je teda jako delší doba, ale... Říkám, to, tady to plemeno vlastně od kuřátka, to trvá 8 týdnů, než je vykrmený a v podstatě teda ten tvor nedělá nic jiného, než žere a tak dále. Jo, a je to hrozný, no, nabírá a nabírá. Jo. A to víš, v těch obrovských chovech, hold, je nás tady 10 milionů a ty kuřata mají to maso, pakliže je v pořádku, nejsou krmený anabolikama, nejsou krmený nějakým jedovatým krmením, bůh ví odkud, jo, kde jsou pesticidy, anebo prostě nějaký látky, protože čert ví a plís, no co pak ty plísně asi u těch kuřat až tak nevadí, ty strávy všechno, ale pak jako v pořádku. No tak ano, není to hezký pohled, ale jako... Podívej se, jsou to jenom zvířata. A když se podíváš v Terezíně, jo, já nevím, dobře, jestli jsi tam byla, podíváš se, jak byla. Jak tam spali lidi, jaký tam byly podmínky, tak a to si udělali lidi sami sobě. Rozumíš, no, jo? No, takže jako nebudeme nějaký přecitlivělí, protože víme, že lidi k lidem se chovají ještě hůř než zvířata k sobě sami. Tak, já bych do toho vstoupil zase takovou kličkou, řekne, že to nemá souvislost, ale říkám, co můžeme chtít od našeho kapitalismu? Já si myslím, že až vyřešíme ty problémy mezi lidma, až tady bude garnitura, která prostě bude se starat volit, tak samozřejmě a o tohle to tak můžeme řešit třeba nějaké, že jo, zvířata, ale zase v rozumné míře,
aby jsme to prostě dělali jako ty šívený jako aktivisti. No ale... Hele, tady vlastně nejde o to, že to zvíře, ale my to zvíře jíme a nemyslete si, že je krmí, že je nekrmí antibiotikama, anabolikama, protože ta zvířata rostou mnohem rychleji, než ta vaše, co jste měli na dvorku. Jo? Ty je krmí jinýma věcma. Takže to je opravdu, jde o zdraví těch lidí, protože potom chlapcům rostou kozy, prsa. Ano, možná, že máš pravdu, že možná to opravdu to má vliv to na populaci. Má. I proto třeba hele, dřív byli lidi menší. Jo? Mm-hmm. A těma anabolikama to nevíme. A teď podívej se, dvoumetrový kluci. A dřív to byla výjimka, teďka ano, jako těch mladých je ale, takhle velký hodně. Ale chlapi ztrácejí plodnost. Jo? Jejich spermie už nejsou tak rychlí, jako kdysi bývali. Tenkrát prošla ženská okolo chlapa, byla těhotná. Teďka jsou páry, který prostě do toho ne a ne vlítnou. Jo? Takže i takovýhle vliv to má na populaci. Může to mít, může to být jeden z důvodů. Pak tady máš antikoncepci, ty hormony vlastně se taky dostávají do jídla, do koloběhu, jo, ano. Do vody se dostávají, takže to je také další věc, která tady může hrát roli. No a samozřejmě je toho určitě víc, protože různé léky a tak dále, to možná taky hodně chemie, která je tady všude obklopující nás, jo, v potravinách, pesticidy. Hele, je toho hodně, co může mít vliv právě na to, že chlapi přestávají být chlapama jako, a ženský se přejímají jejich roli. Já jenom musím zase říct, že všichni by chtěli to dokonalý, ale my jsme teďka v situaci, že nebojeme o nějakou dokonalost nebo o nějaké vylepšení, ale vlastně de facto, aby se to vůbec nějakým způsobem ještě trošku lidsky udrželo. A to je ten O zachování vůbec, takže všechny tyhle ty průvodní jevy, já to beru. Ale když... No ale Martine, znáš, co to je? Agenda 2030, ano, to známe. Jo, známe. Nepopulace, tohle to všechno tomu nahrává. Ale pozor, já si teďka vzpomenu na pana Michala, který volal do pořadu se Zdenkem Chytrou, kde tam vlastně on byl u paní Jilkové a probírali tam vlastně manželství pro všechno. On tam všechno, pan Michal, vyjmenoval, říkal tam ty souvislosti a já mu samozřejmě tleskám, měl pravdu. Jenže pan Michal, a to si teda troufnu říct, že na 90% se několikrát nechal a samozřejmě má na to právo, protože lidi samozřejmě se můžou nějak rozhodnout, tak říkal, já jsem zásadní nevolič SPD. A to znamená, že nepředpokládám, že by volil Babiše. Takže já si myslím, že ono je to hezké, ono je dobré vědět, jako co s čím souvisí. Ale potom, když jdu a hodím prostě naprosto hloupě, tak jako nezlobte se, tak to tím vlastně de facto podpořím, protože tím, že nastoupila pětikoalice a že spousta lidí zahodilo svůj hlas, který propadl pětikoalici, no tak dali tomuhle zelenou, tak samozřejmě paní Richterová a spol teďka jsou jak utržený ze řetězu a on tam ještě říkal, že Zdeněk udělal chybu, že do toho pořadu šel, že ho tam dehonestovali. Já si myslím naopak, že to chyba nebyla, že on tam právě hájil tu normálnost tak, jak je potřeba. A to, že paní Richterová ho tam trošičku dostala do úzkých, že mu natvrdil, že mu říkala, že to, co on tam tvrdil, že vlastně v tom zákoně je, že ona mu říkala, že to není spolu s paní Jilkovou a pak on tady předložil důkaz, že to tomu tak je, no tak samozřejmě to je prostě jasný důkaz v tom, že my máme pravdu. A jestli teda někdo má takovýhle problémy, samozřejmě já neříkám, ty lidé mají problémy, ale jsou to problémy spíše zdravotní, tak já si nemyslím, že tyhle ty problémy vyřeší nějaká operace a podobně, to by měla řešit. Jak je vidět, oni lžou v živém přenosu ano, pořád ano, od rána do očí, do večera. Ano. Klidně. A jo. Jak sice Fiala říkal, ne, my nebudeme zvedat daně, ne, my nebudeme takto. Čili oni jsou lháři a je to, oni jsou přistižený za bílýho dne příčinu a ti jejich voliči jim to promíjejí, akceptují to,
jim je to jedno, že jim vlastně jejich favorit lhal do ksichtu. Podívej se, já už jsem to tady říkala mockrát, Petr Fiala je deprivant, je to člověk, který slíbí každému, tak jako on chce být ten hodnej, on se chce s každým kamarádit, jo, on je vždycky vlastně vstřícnej těm autoritám Bruselu a tak dále, ale on klidně třeba i s tím Orbánem, že jo, je jako kamarád, no a pak se otočí a vlastně kamarád proti mně je, on tady úplně postrádá nějaký, bych to řekla, ne pud sebezáchovy, to ne, ale on se nedokáže, nebo on je nechce, nebo prostě on to neumí se orientovat v situaci dnešní. Není to člověk, není to politik do špatného počasí. Oni si zvykli, že prostě se dostanou do toho parlamentu, tam si udělají ty 4 roky, zvednou občas ruku pro to a pro to, většinou to podělají, ale přečkají to a pak jdou zase znova, ale teď je jiná situace. Jiná situace, které se musí orientovat. My víme, že premiér řekne, jsme ve válce. Jo. Co pak může si tady to říct premiér? No. Jako, a tady vidíte, že je on je úplně neschopen. Ale problém jako, je, že oni nemají o ekonomice vůbec ani vůbec pojetí. Ne. Oni okrádají lidi a nevědí, jak ty peníze vydělat, co by měli teda seškrtat, protože vyhazujou peníze, které oni nevydělali, čili lehce nabil, lehce pozbyl. No. To je právě ten problém. Ale hlavně oni už nemají z čeho by, jako rozumíš, rozhazovali. Oni rozhazují stále a někdo to musí zaplatit. A oni se prostě asi zřejmě nejvíc neuvědomovali si, že taky jako ty peníze se musí vydělat. Jo? Že se musí podpořit vlastně pracovní místa a tak dále. Jo? Že aby ty peníze se točily. Podívej se, Babiš dával třeba důchodcům svýho času 5 000 korun, jako 13. plat. On moc dobře věděl, že ty peníze okamžitě se budou točit. Uhum. A když se ty peníze točí, tak vlastně na tom naskakuje, z čeho ten stát jako je živ, zdaní. Tady máš DPHčko a jakmile se to točí, tak prostě to DPH, že se musí odvádět, na tom se vydělává, na tom stát vydělává, že jo. Takže on moc dobře věděl, že se mu to vrátí okamžitě zpátky. Jo, protože čím méně lidé budou mít peněz, prošetříme se opravdu k chudobě. Jo, to jako to nikam jinam nepovede. Jo, jenom ekonomický růst, jo, jenom to, že lidi budou utrácet, budou kupovat, že se ty peníze budou točit, že se bude stavět, že tady budou stavebnictví a tak dále. Podívej se, automobilový průmysl, jak by ho nejradši zařízli, žádný motory, co se nějaký politik hrabe do průmyslu, který mu vůbec nerozumí. Jo. Já jenom bych k tomu doplnil, protože všichni ty sluníčkáři, oni říkají takhle, že my ty peníze máme, takže oni vlastně budí dojem, že to zachrání vlastně tou spotřebu, ty diskutéři na e-dnesu a podobně a ty youtubeři. A protože já jednoho takového youtubera prostě znám blíže, tak vím, že ten člověk, prostě ta žena, si de facto vydělává velké peníze, ale ona nakupuje věci ne u nás, ne potraviny, které jsou prostě, že by byly levnější, ale nakupuje si prostě věci třeba tamhle, já nevím, na západě, tamhle se nakupuje v Německu, a takže vlastně ty peníze, které ona vydělá, tak vlastně většinou utratí úplně někde jinde, takže... Takže jako co? No, tak jako ona jde v těch šlépějích Štefana Křečka, který doporučoval, aby lidi nakupovali v Polsku, když je to tam levnější. Že jo, co to je? Prostě, tohle... jsou brutální tyhle ty lidi. Kam na to chodí, na tyhle ty nápady? No, tohle jako asi nezapnou mozek. Ne, to je... Já prostě opravdu like, žasné, odborník se diví. A slyšela jsem, a to jsme už o tom mluvili minule, že teda se budujou další blázince,
Já si myslím, že to mělo být obráceně, že nás pár normálních se někam zavře před těma všema bláznama tam venku. Že už mě opravdu lezou na nervy s těma svýma kecama, ale víš, co je hrozný taky? Oni jim dají sluchu v masmédiích. A normálního člověka, který teda má zdravý rozum, který prostě tohleto všechno ten blázinec vidí, že teda císař nemá žádné šaty, tak ty lidi tam nepustějí. A naopak dehonestujou, cenzurujou, mažou, likvidujou a pak mě bude někdo říkat, že je tady demokracie, o který demokracii oni mluvějí, když já jsem přišla o veškerý příjmy ze své práce. To byla moje práce a oni mi o ní připravili, rozumíš? To je neuvěřitelné a je to pořád horší a horší. Pořád jako... No tak lepší to teda rozhodně nebude. Ne. To ti můžu říct, jo. Jako tak, jak já to vidím všude kolem, z praxe lidi, kteří pracují jako OSVČ, mají to strašně těžký, protože opravdu těch kšeftů ubejvá. Tý práce je mnohem míň, právě protože vlastně jsme se dostali do recese. To znamená, že žádný růst, jo, naopak, jo, my klesáme. A to teda... Čili nikdo nenabírá lidi? Jistě, že ne. Sehnat normální práci na plný pracovní úvazek, to je opravdu zázrak. To je všechno takový vedlejšáky, nebo radši zaměstnají nějakého důchodce nebo postiženého, který jim to udělá za babku a stát. A nebo Ukrajince, že jo, to taky. Jako ty... To je dotovaný, to všechno je dotovaný, jenom ne normální zdravý chlap, který má dvě děti doma, manželku. Ano. A tak tyhle ty lidi, já se nedivím, že stoupá teda ta sebevražednost lidí, ty suicidita a horor, hele. Jako... No, musíme se podívat na Český statistický úřad. Ale pozor, jak to se vypadá? Už je tady ta, protože Seznam zprávy uveřejnili článek Mnoho hospod zdražování nepřežije. A je to tak správně, píší čtenáři a podporovatelé Seznam zpráv. Takže vidíte, už je tady ta móda, že my vlastně, tak jako my se budeme sebe mrskat, až prostě tady nic nebudeme, až budeme menší, no, úplně Martine, nejmenší. To jsou novodobí svazáci. Hele, ale umíte si představit, že byste byl hospodskej, přežil byste jeden covid, druhý covid lockdown, potom tamhle to EET, že jste přežil, že jste si tu kasu objednal a teď vám zase ještě další kůdlu dozad dají a teď vy prostě celý už vyondanej musíte končit, no to je horor. No, tak oni ti řeknou, kolik se tady zakládá novejch firem a tak dále, asi jo, jako oni se tady taky perou peníze, že jo, tamhle z Ukrajiny a ta korupce je tam obrovská, no kam s těma penězma v Ukrajině asi těžko, takže oni to pěkně vemou teda tady přes nás, já to vidím, že jsou tady třeba auta, ukrajinskou značkou, který jsou ale koupený tady u nás. Jo. Takže oni ty lidi jako... Pozor, ale já jsem tady jednu věc, aby jsme se tady vyvážili. Aby jsme byli tak vyvážený, protože jakýsi Martin Pekárek zdůvodňuje, chápu správně, že do té hospody nikdo nechodí, nikdo ji nepotřebuje a pláčeme, ale ono jde o to, že do té hospody ty lidé nechodí jednak kvůli té vysoké inflace, že nemají prostě peníze. Takže samozřejmě do té hospody nejdou a ty hospodští logicky zavřou, jo? Takže jestli jim to přijde normální, že vlastně hospody, které tady byly po staletí, vlastně pomalu zaniknou. No tak jako, kde to jsme? Jo. Ale co tady bude bujet, to budou soudní spory, které povedou právě majitelé různých firm a tak dále se státem. Jo, podívejme se, jak stát koná. Koná protiprávně a doufá, že mu to všechno projde. A já věřím tomu, že mu to všechno neprojde. A teď mluvím třeba o té valorizaci důchodů, ano, kterou oni, to bylo vlastně v nouzovém stavu, schválili v parlamentu, přestože teda k tomu neměli důvod, ale měli důvod ten, aby jim nic nebránilo, aby se to schválilo velmi rychle, protože tam byl nějaký termín, do kterého to museli stihnout, takže využili tady tu kličku
a schválili to. No, ale teď samozřejmě je to napaditelný. A myslím si, že SPD se v tomhle směru, že podali žalobu k ústavnímu soudu. A jsme zvědaví, jak se právě na tuhle problematiku, jak se podívá, jak ústavní soud v čele s Rycheckým, to opravdu bude velmi zajímavé. Když on ten soud už vůbec není nestranný. To je no, měl by být samozřejmě předseda ústavního soudu a politický měl by být nestranný, ale my víme velmi dobře, že nestranný není. Tenhle člověk už tam nemá co dělat. Bohužel teda se Zeman nepochlapil a neodvolal ho, nebo respektive nenavolili tam už dalšího ústavního předsedu ústavního soudu. Jo, protože Rycheckýmu letos končí vlastně ten mandát. Tak uvidíme, kdo tam bude. Podívejme se, kdo je na hradě. Jo, hodnotový náš prezident. No přesně tak. Který jako prohlásil, že 300 tisíc Ukrajinců má u nás pracovní poměr a že pracují prostě jako asi při tebe to asi teda 100 tisíc lidí, který teda... Zákon je záchod. Ano, je to tak. Jo, ale prostě je fakt, že nikomu se třeba ta fotka, jak byl v té tramvaji, jak tam stále jako socha, tak jako ženským se to líbí a bohužel teda se to líbí i některým voličkám SPD, kteří mu dali prostě hlas, protože to je prej sexy chlap. No ale víte, ono to není ta prezidentská funkce jenom o tom, že teda tam postavíme nějakého hezkého pána a budeme se na něj dívat, tak je krásný, že jo? Jako, víš co, jenom lidi, kteří nebyli na vojně, tak ty můžou volit generála prezidentem. No, to chybí prostě těm ženským pořádný chlap, který prostě by řekl, tak a teď to bude po mně, že jo, tak jako dneska už mají takový ty šampo. Se bavili o těch prezidentech, takže bych to zakončila. No. Jo? Po Havlovi, jsme měli prezidenta Václava Klouze, staršího, a potom Miloše Zemana. No a teďka konečně máme toho chlapa. Generála. Komunistu. Ale on se prej napravil. Agenta. On si to odpracoval, ale jo, nemůžete to, takhle. Jako to jsme se dozvěděli, že si to, vlastně to jako, že byl teda v KSČ, ale jo, tak si to už odpracoval, on se napravil. Ale on by vlastně těm sluníčkářům nevadil ani ten Babiš, kdyby byl na jejich straně. Že? Tak no samozřejmě. Kdyby nedal těm hnusným důchodcům, tak by přece mu tleskali a říkali by, že je čistý a že to je krásný, jak je úžasný a milý a všechno. No tak ale že oni závidějí těm důchodcům, že teda takhle, nepřijou důchodcům těch pár korun, ale že oni za chvilku budou taky důchodci, a nedostanou potom teda, když to takhle půjde dál, vůbec nic. Tak to si oni vůbec neuvědomujou. No, tak co tady bylo teď vytvořeno, podívej se, jakým tempem se tady staví dálnice, kdy to je naprostá ostuda. A když se podíváš teda, co ty dřívější generace, co tady postavili, všechno vybudovali, jo, co bylo možné rozkrást a co ještě rozkrást možné je, podívejme na Temelín, jo, Bůh ví, jak to všechno teda dopadne. A tak jako ta mladá generace nemá vůbec žádný právo co koho kritizovat. Ono se nežije jenom dneškem, jo, nebo tím, co bude, ale staví se na tom, co někdo vybudoval. A pakliže nic nebuduji, tak ani nemám právo někoho kritizovat. Ano. Ale tady je ta společnost úmyslně rozdělovaná. Je tady úmyslně vykopávaný mezigenerační příkop právě proto, že to je ideální, že jo, jako takovýhle chaos a prostě rozbití té společnosti je výborné k tomu, aby se jí dobře vládlo, aby tady měli 108, aby mohli opovrhovat, likvidovat všechno, co jim stojí v cestě, aby tu 108, aby ji měli na věčné časy a nikdy jinak.
Ono, víš, co, taková ta kritika toho stáří, nebo to jako, to, jako, jako toho stáří vlastně, ono to tak přeskakuje i od těch sluníčkářů i k těm lidem s tou českou vlajkou, protože když tady třeba kolegu Vladimíra uráží kvůli věku Ivana Votavu, tak mi to teda přijde taky a jsou to všechno lidi, kdyby to byli nějaký 15-letý prostě kluci, tak řekne člověk, no tak jsou hloupí. A to jsou lidi třeba, kterým je 50, 55 a budou nikomu říkat, má dávat do dětků, no tak já nevím, tak budu tvrdý, ale jednou brzy budete těma dětkama a co potom teda? Jak se na sebe budete svoje dívat? Svoje rodiče, svoje babičky, no, ne? No. A já ti dostávám takovou náladu z tohohle všeho dění okolo, že člověk by teď měl začít hlavně myslet hodně sám na sebe, aby se z toho nezbláznil. No, no. Aby si teda šel na ten trh a koupil si tam něco trošku lepšího, aby si tak přilepšil něčeho domácího. Ano. A prostě opravdu našel si nějaký ty kontakty, které jsou na stejné vlně, protože jako denně bojovat s nějakýma bláznama v podstatě, šílencema, který jsou úplně někde mimo realitu, protože jako, když se podíváš, ty jejich názory jsou absolutně scestný, jako tak si vemte ještě jeden svetr, tak si jeďte Polska na nákup, to jsou názory prostě amatérů a blbců. Hmm. Ale podívej se, kde je největší výskyt. Tady, v Praze. No, v Praze. Víš, co je? Taky, horor. Když se podíváš na venkov, tak ty lidi tam uvažují naprosto jinak. Ale to nesmí být v náplavě. No, ale pak, no jasně, no, tak jako když se někdo postaví barák, pak tam jezdí na víkend a nebo tam teda se předstěhuje a teď si myslí furt, že jako je to město, nedokáže vůbec na tom venkově žít, jo. To je katastrofa. Ale i tady u nás na vesnici, musím ti říct, jsou lidi, kteří prostě šílej a volej Petry Pavly vlastně, a jo, jasně, si, ano, takže ano. Bohužel se to nevyhýbá ani venkovu, tenhle ten blázinec. Ano. A rozšiřuje se to po celý vlasti tady. No, protože no. Kouká na televizi, že jo? Ano, no, ano, vymývání asi takhle. Mozku, to je ano. Média, to je samostatná kapitola, že jo? Když se říká, že to je sedmá velmoc a je to tak, jo? Ty tady řídějí vlastně politiku, řídějí, jak politici hlasují, jakým způsobem směřují, protože média jsou napojená na zpravodajské služby, jsou napojená na policii, to jsme si mohli teda taky zřejmě možná i na nějakou soudní, ale spíš to byla ještě policie tehdy, kdy psali články o Svobodném rádiu a tady právě o tom, o té žalobě a tak dále a už prostě jako znali verdikt, jo, ještě nic vlastně nezačalo, ale už věděli, jak budeme odsouzeni. To znamená, že tam je napojení i teda na tu soudní vlastně, soudní moc. A mě by zajímalo toho člověka jako, tady, co mluví. Ale počkej, já jsem chtěla říct, jo, že politik se chová, tak on si přečte ty noviny, on si podívá na ten Seznam a tak dále. Podívejme se, kdo je majitelem Seznamu. Hmm. Jo, a vlastně on se tím orientuje, on se podle toho orientuje. Rozumíš, jo? Tam nejsou, ty politici jsou ovlivňovaný právě médiama. Ano, proto si vždycky vezmeme, já si vzpomínám tu tiskovku, když vyhrálo Spolu, tak úplně všichni spolu, ty novináři, to jsou ty hlídací psí demokracie. A to by mě zajímalo ten člověk, který říkal o té demokracii, to je nějaká demokracie, když soud už předem jako ví, jak rozhodne, to je prostě jako, nezlobte se na mě, to žádná demokracie není. A jestli si myslíte, že tady nějaká demokracie je, tak to jenom prostě pramení z vaší blbosti, protože jste nikdy nic pořádného nezažil, neměl jste nikdy žádný velký problémy. A proto tady teďka plácáte takovýhle nesmysly, jak je tady strašná svoboda. Ano, je tu svoboda, že si můžete jednou něco říct a pak už ale příště ne. No, tak to jsme měli tady taky za Hitlera, že jo? To jsme si mohli taky říct, že jo? Tam je něco. No, a pak a skončil vás... si v Auschwitz. Ano, tak, ano, přesně. Ano. No. Josef Čapek a tak dál. Prostě naše elita v podstatě veškerá skoro, která teda se snažila trošičku o to vlastenectví a jinak ten zbytek hajloval v Národním divadle. Takže pozor na to. Ano.
No, to jsou umělce, no. Ano, ano. Takže mě to tak připadá, víš, že vlastně ještě by mohli zvednout ruku a už to úplně je jasně. To přesně to, co bylo tenkrát za okupace, protože v podstatě tady máme okupaci. Budeme tady mít, jestli tady bude NATO, tak je to okupace. Ne, že by tady nám někdo chtěl pomoct, to je normálně brutální okupace. Já jsem zvědavá, co ten Landsmannschaft teďka upeče, kam směřují. Oni samozřejmě nehodí se jim Benešovy dekrety, jako o těch se teda mlčelo delší dobu, ale to jako jsem přesvědčená o tom, že na ně nezapomněli. Jo. No ne, tak oni, to my to dáme. Podívej ale se, 30 let není nic. To. A podívej se, Karl Schwarzenberg, jako ten by se toho taky hrozně rád dožil. Jo? Se tam jsou obrovské majetky. A, já, tady je, ta garnitura opravdu je schopná všeho. Ale my jim to dáme, že všechno. Z mojí strany jsou tam velké obavy, aby se to neposunulo. Právě k tomu, že Češi si sami zruší Benešovy dekrety. No je to tak a spousta lidí s českou vlajkou bude volit zase, že to zase zahodí a sluníčkáři tady všechno rozdají, ty majetky, ale my už musíme pomalinku končit, co takže paní, děkujeme. Lída Rakušanová je taky pro tohle, to je strašný a tu lidi poslouchají v rádiu. Mějte se dneska krásně, já se už loučím. Taky Janičko, tak se zase uslyšíme. Děkuji, za nějakou dobu, těším se a vážení a milí posluchači, my tady končíme ve studiu Kladno, už je docela dost hodin. Tak doufáme, že se vám to líbilo i přes ten drobný výpadek. A mějte se moc fajn a mějte se rádi a dobrou noc.